Jako majitelé pejska máme také své povinnosti, které jsme nuceni respektovat. Řekněme si nyní, jaká pravidla jsou pro nás závazná, které právní předpisy je třeba dodržovat, jakým způsobem je možné pejska přepravovat ve veřejných prostředcích a jak se s ním pohybovat na veřejných místech. V dnešní době je pes považován za rovnoprávného člena rodiny, ale právní zodpovědnost za jeho chování neseme my, majitelé. Jakmile si pořídíme malého pejska, jsme povinni opatřit jej registrační známkou, náhubkem a vodítkem, dát psa očkovat proti vzteklině a nechat jej vyšetřit, je-li zjevně nemocen. Dále musíme respektovat ustanovení zákona na ochranu zvířat proti týrání, dbát na to, aby pes neznečišťoval společně užívané prostory a veřejná prostranství, a také nemáme právo se jej úmyslně zbavit vyhozením na ulici, v lese či kdekoliv jinde. Základní právní rámec pro chov psů poskytuje Ministerstvo zemědělství, konkrétně Ústřední komise pro ochranu zvířat podle zákona číslo 246/1992 sbírky. Ta vydává stanoviska a doporučení, kterými by se měly řídit obce při sestavování svých místních vyhlášek. My jako majitelé jsme povinni se těmito zákony a vyhláškami řídit. Pokud chceme psa přepravovat veřejnými dopravními prostředky, pak jedině s nasazeným náhubkem a na vodítku nakrátko. Stejně tak jsme povinni dbát na to, aby svou přítomností neobtěžoval ostatní spolucestující, například svým pachem či nepříjemným těsným kontaktem. V metru je možné přepravovat pouze psa umístěného ve schránce. Výjimkou z tohoto pravidla jsou psi ozbrojených sil, bezpečnostních sborů a psi doprovázející nevidomé. V autobuse či tramvaji můžeme přepravovat maximálně jednoho psa, který není ve schránce. Důležité je, že jako vlastníci psa jsme povinni informovat řidiče o našem záměru a jsme nuceni za něj zaplatit dovozné. Na pejska ve schránce se pohlíží jako na zavazadlo. Pokud chceme pro přepravu využít vlaku, platí v podstatě stejná pravidla jako v případě tramvaje. Cestující, kteří přepravují psa větších rozměrů neumístěného ve schráně, mohou tak učinit za předpokladu, že je pes umístěn na plošině, má náhubek a je držen na vodítku. Za takto přepravovaného psa zaplatí cestující dovozné. V případě letadla nebo lodi se v prvé řadě informujeme u letecké či lodní společnosti, za jakých podmínek je možné psa přepravovat, jakými dokumenty musí být pes vybaven z hlediska veterinárních předpisů, například různými osvědčeními, potvrzeními či očkovacím průkazem. V zásadě platí, že pes by neměl cestovat nemocný. Velmi důležité je také zjistit, zda splňujeme všechny náležitosti nutné pro vpuštění do země cílové destinace. Často se stává, že letecká společnost vás sice přepraví, ale v místě přistání vás a vašeho pejska nevpustí do země. Další alternativou je přepravování psa automobilem. I tato přeprava podléhá z hlediska zajištění bezpečného a plynulého silničního provozu určitým pravidlům. Naprosto nevhodným a z hlediska jízdy nebezpečným způsobem je přepravování psa na sedadle vedle řidiče či dokonce na jeho klíně. Naopak v zadním prostoru vozidla nebo alespoň na zadních sedadlech je přeprava statisticky nejbezpečnější, a to jak pro psa, tak i pro posádku. Pokud máme tu možnost, je nejlepší pořídit psovi speciální popruhy a vozit jej v zadní části vozu. Ať už se s pejskem vypravíme jakkoliv daleko, v
prvé řadě myslíme na jeho bezpečnost a pohodlí a dbáme na dodržování základních pravidel slušného chování. Jen tak pro nás bude cestování poklidným výletem, nikoli noční můrou. Výcvik. Spousta lidí se při tomto slově přinejmenším zarazí. Představa nudného 2hodinového drillu, který by museli každý den se svým miláčkem podstoupit, je nakonec od výcviku odradí. Tolik času a energie. Ale skutečnost je samozřejmě docela jiná a pro nás příznivější. Valná většina psů se učí snadno a rychle. Pokud je ovšem učíme správně. Začněme pěkně od začátku. Pokud si pořídíte malé štěně, tak ze začátku ho neučíte jednotlivé cviky, ale snažíte se ho nějak vychovat. V té výchově dbáte na to, aby pejsek věděl, kam může jít, kam nemůže jít, aby se nebál spousty věcí, aby věděl, co je pochvala, jak budete provádět trest za to, co provedl špatně, a hlavně se snažíte s ním navázat kontakt, aby vás pes měl rád, aby si vás vážil, aby byl ochoten pro vás cokoliv udělat a respektoval vás. Dříve než se s pejskem pustíme do cvičení, snažíme se odhadnout jeho povahu už u štěněte. K výcviku dominantního a aktivního psa pak přistupujeme určitě rázněji než k výcviku pejska, který se chová bázlivě a podřízeně. Dále pak musíme vzít v úvahu také jeho citlivost na různé podněty. Například pro psa s jemným sluchem zvolíme pro výcvik jemnou metodu a pečlivě vybereme klidné a tiché místo. Stejně tak prostředí plné dynamických změn určitě nebude to pravé pro psa schopného vnímat sebemenší pohyb. V takovém případě si určitě dáme pozor, jaké signály naším tělem bezděčně či cíleně vysíláme. Podobně přihlížíme na citlivost psa k bolesti či k vjemům sociálním. Každopádně buďme připraveni na to, že čím méně se psovi výcvik zamlouvá, tím spíše se u něj objeví roztěkanost a následné rozptýlení. Proto při nácviku nepopulárního povelu dbáme na to, abychom jej psovi co nejvíce zpříjemnili. Velice důležité je, když máte svého psa, abyste s ním měli správný vztah, aby vás pes měl rád, vážil si vás, nebál se vás, ale respektoval vás. Věděl, že vás musí poslechnout. Tak jako člověk očekává za vykonanou práci náležitou odměnu, tak i u pejska nevystačíme s pouhou slovní pochvalou hodný pejsek. Jestliže pes udělá něco, co mu nepřinese odměnu, pravděpodobně nebude mít důvod udělat to znovu. Ovšem pravděpodobnost nadšeného opakování povelu je mnohem větší, jestliže jej za něj bezprostředně odměníme. Výhodné je, cvičíme-li povely po krocích. Každý cvik odměňujeme, dokud jej pejsek zcela nepochopí, a postupně přecházíme ke stále dokonalejšímu provedení, až sformujeme cvik do výsledné podoby. Výhodou této metody je, že nepoužíváme fyzický nátlak ani prostou drezúru. Ovšem, i když psa donutíme splnit povel pomocí silnějších pohybů, plně mu náleží odměna za to, co vykonal správně. Konečně, kolik času nám výcvik psa zabere? Pokud začínáme cvičit nový povel, měli bychom psovi věnovat asi 1/4 hodinku soustředěného výcviku 5krát týdně. Pro upevnění a opakování povelu stačí později 15 minut 2 až 3krát týdně. Přibližně 15 minut je totiž doba, po kterou je pes schopen plně se soustředit na výcvik. Trénujeme raději v malých dávkách, ale hlavně soustředěně, vytrvale a důsledně.
Ušetříme si tím spoustu času a energie, kterou pak můžeme věnovat volnějším aktivitám. Ideálním časem pro výcvik jsou ranní či večerní hodiny, kdy je pes nejvíce aktivní a vnímavý. I když má pes velmi rád přísné dodržování denního režimu, raději prostřídejme výcvik s hraním či jednoduchou procházkou, aby nás stereotyp nezačal nudit a my bychom pak výcvik postupně vynechávali. Je samozřejmé, že dobu výcviku a čas strávený se psem na vycházkách přizpůsobíme temperamentu našeho pejska, ale sami brzy poznáme, jestli jej vyvíjené aktivity dostatečně zaměstnávají. Posloupnost cviků zvolená na tomto DVD není náhodná. Jedním ze základů výcviku je přivolání psa, to, že slyší na své jméno. Stejně tak bychom se měli ujistit, jestli pes pochopil, jakým způsobem dáváme najevo naši nevoli. Ať už je to povel fuj nebo nesmíš. A nyní se již můžeme naplno pustit do výcviku. Cvik ke mně. U cviku ke mně je velice důležité, abyste měli vůbec kontakt se psem. Aby ten pes za váma chtěl jít. Když ho to učíte, vyberte si lokalitu, kde je klid, kde vás opravdu nikdo nebude rušit, nic vás nebude vyrušovat. Aby ten pes se soustředil jen na vás. Připravte si pamlsky nebo nějakou hračku, balónek, cokoliv, co ten pes má rád. Když mu dáte volno, pejsek od vás odbíhá, snažte se ho zavolat povelem ke mně a v ideálním případě se na vás pes podívá, co po něm chcete a jde k vám. Pokud se k vám nerozběhne, otočte se nebo začněte na něho jakkoliv upozorňovat na sebe, otočte se a utíkejte od něho pryč, aby opravdu se rozběhl k vám. Pokud to nejde tímto způsobem, aniž byste měli psa připoutaného, pořiďte si dlouhé vodítko nebo nějakou šňůru, ale dostatečně dlouhou, aspoň takových 5-10 metrů. Upoujte si toho pejska a při každém vyslovení povelu ke mně mírným tahem upozorněte na sebe. Pokud nepomůže jenom mírný tah, jako byste si ho celého k sobě přitáhli. Okamžitě, jak k vám přijde, odměňte ho, pochvalte ho. Při povelu ke mně nikdy nesmíte potrestat psa. Mohlo by se stát, že k vám nebude chtít přijít už pak nikdy. Pokud už vám pejsek krásně reaguje na povel ke mně v klidném prostředí, můžete zkusit tento povel zabudovat do nějakého rušnějšího prostředí, ale buďte připraveni na to, že vám pes nemusí reagovat tak, jak v tom klidu. To znamená, mějte při sobě, pokud jste používali dlouhou šňůru, mějte při sobě dostatečné množství pamlsků, mějte u sobě tu hračku, buďte opravdu připraveni na to, že ho tam může něco zaujmout a pokud opravdu neposlechne na ten první povel, netrestejte ho, mohl by mít z toho potom pocit, že něco udělal špatně a nemusí vědět co. Je hodně důležité při tomto cviku dbát na takový cit, kdy toho psa ano, nějak potrestat, dělá něco špatně, ne, netrestat, je to v mezích.
Nenechte se ovlivnit nějakými názory, když k vám pes nepřijde okamžitě hned strestat toho pejska. Nikdy to nedělejte. Ten pes se vás potom může bát a nemusí k vám jít vůbec. Nebo se dostanete do takové situace, kdy ten pes k vám přichází, ale zastaví se 2 metry od vás a vy ho nemůžete potom chytit. Protože uděláte krok k němu, abyste ho chytli za obojek a pes před váma odskočí, uteče. On bude mít ten pocit, že ten cvik splnil, že přišel k vám, ale bude se bát přijít úplně k vám, protože si bude pamatovat, že někdy od vás dostal za to, že jste vyslovili ke mně. Takže vyhněte se tomu, spíš se snažte toho psa nějak k sobě nalákat, buď už tím, že mu začnete utíkat, nebo vytáhnete nějaký pamlsek, nějakou hračku. Zopakujme si nyní zásady nácviku povelu ke mně. Vybereme klidné prostředí, kde nás nebude nic rušit. Připravíme si vhodnou odměnu, pamlsky nebo oblíbenou hračku, to, co nejlépe upoutá pozornost psa. Dlouhé vodítko máme v záloze pro neposlušného nebo příliš roztěkaného pejska. Samotný povel cvičíme následovně. Psa necháme volně pobíhat kolem nás a připravíme se. Poté zřetelně vyslovíme jeho jméno a povel ke mně. Gesty upoutáme jeho pozornost, ukážeme pamlsek a vítáme jej, aby přiběhl. V okamžiku, kdy se k nám pes vydá, ještě jednou opakujeme ke mně pro ukotvení významu povelu. Odměňujeme pamlskem, pochvalou či hračkou teprve, když pejsek přijde až k nám. Když je pes neposlušný, použijeme dlouhé vodítko. Omezí prostor, ve kterém se pes může pohybovat a pomůže nám důrazněji upoutat pozornost. Nikdy nepoužijeme trest, aby se pes nebál přijít až k nám. Jistotu, že pes pochopil, co po něm chceme, máme až po 10 správně provedených povelech. Ovšem, mějme na paměti, že mu to příště budeme muset připomenout. Povel sedni. Při nácviku povelu sedni je nejlíp začínat někde, kde máte klid, nebo i doma v kuchyni. Do pravé ruky si vemte nějaký pamlsek a ten zvedáme těsně před čumákem psa, aby jsme ho donutili jít čumákem za tím pamlskem a levou rukou ho přinutíme, potlačíme mu trošičku na zadek, aby si sedl. Jestliže si sedne, tak buď ho odměňte tím pamlskem, anebo mu dejte tu hračku, pohrejte si s ním. Pokud tohle nepomůže, můžete si pomoct tím, že chytnete pejska pravou rukou za obojek a tou pravou rukou za ten obojek táhnete ve směru nahoru, jakoby k levému rameni a levou rukou přitlačíte na ten zadek a tak ho donutíte sednout. Samozřejmě okamžitě, jak pejsek sedne, zase ho pochvalte, aby věděl, že udělal něco správně. Povel lehni. Při nácviku povelu lehni se snažíme psa dostat k zemi, aby si lehnul. Vezmeme si do pravé ruky nějaký pamlsek nebo nějakou jeho hračku a směřujeme s tou rukou k zemi a směrem dopředu, jakoby od pejska. Pes, pokud správně reaguje, by se měl snažit jít za tou rukou svou hlavou a tím pádem se snažit si lehnout. Můžeme ho přitom i trošičku tlačit v kohoutku směrem k zemi, aby jsme mu to ještě víc usnadnili, donutili ho rychleji lehnout. Pokud si pes lehne, necháme ho chvíličku ležet, potom ho pochválíme, dáme mu tu odměnu nebo tu hračku, na kterou jsme ho lákali, pohrajeme si s ním a tento povel můžeme znovu zase opakovat.
Pokud tohle už pejsek krásně zvládá, nemusíme použít toho potlačení na kohoutek a krásně si léhá už jenom na to, jak tu ruku dáváme dolů, můžeme se to snažit odbourávat tím, že tu ruku nebudeme dávat už tak dolů, ale třeba zkusíme jenom do poloviny našich lítek nebo jenom ke kolení, až do té doby, než si pes zvykne, že řekneme jen lehni a on si lehne. U povelu staň postupujeme stejně jako u povelu sedni a lehni. Vezmeme si něco do pravé ruky, co má pejsek rád, a snažíme se ho buď ze sedu nebo z lehu vytáhnout tou rukou do stoje. To provedeme tím, že ruku povedeme směrem nahoru a dopředu. Zároveň si můžeme levou rukou ho chytit pod bříško a pomoct mu stanout. Levou ruku pod bříškem necháme tak dlouho, dokud jsme si jistí, že si nám pejsek znovu nesedne, že opravdu zůstane stát. Jak nám zůstane stát 10-15 sekund, okamžitě ho odměníme, pohrajeme si s ním a můžeme pokračovat dál ve výcviku. Shrňme si nyní, jak při nácviku povelů postupovat. Povely sedni, lehni a vstaň cvičíme nejprve samostatně. Jakmile však máme pocit, že pes správně pochopil, co jednotlivé povely znamenají, můžeme úspěšně přistoupit k provádění povelů společně. Výcvik pak není tak jednotvárný a nudný. Zpočátku odměňujeme každý povedený povel zvlášť. Posléze přejdeme k odměně dvojice nebo série povelů. Mějme stále na paměti, že výcvik by měl znamenat pro psa i pro nás hru a zajímavou činnost, ne nutné zlo nebo obávanou drezúru. Musíme si také přesně uvědomit, co po pejskovi chceme, a nejlépe si předem v duchu projít postup cvičení. Zmatené pohyby a naši nejistotu pejsek vycítí a nebude mít zájem v této hře pokračovat. Jasná pravidla a jejich dodržování, stejně jako radost z dobře odvedené práce, nám pomohou k perfektně provedeným povelům, na které se můžeme 100% spolehnout. Při nácviku povelu sedni stojíme se psem u levé nohy a v pravé ruce držíme pamlsek. Jakmile jsme připraveni, vyslovíme povel sedni. Pamlskem jdeme psovi těsně před čumákem nad hlavu a nutíme ho tak, aby si sedl. Zároveň dáváme pozor, aby na pamlsek nevyskakoval, a proto jej psovi nenabízíme příliš vysoko. Po provedeném povelu psa ukázaným pamlskem odměníme. Pokud je to nutné, můžeme si pomoci lehkým zatlačením levé volné ruky na kořen ocasu. Vyvarujeme se však tlaku v oblasti ledvin. Pravou rukou můžeme pohyb zdůraznit lehkým tahem vodítka nahoru směrem k našemu levému rameni. Lehá-li si pes při provádění tohoto cviku, určitě jej za vodítko násilím netaháme. Raději pár kroků popojdeme a zkusíme celý povel opakovat. Při povelu lehni je důležité, aby si pes opravdu lehnul břichem na zem. Kdyby totiž zůstal viset napjatý těsně nad zemí, měl by větší možnost opustit svou pozici. Později by se nám to mohlo vymstít u povelu zůstaň, pro jehož výcvik je povel lehni základem. Samotný výcvik začínáme ve stejné pozici jako u povelu sedni. Psa máme u levé nohy. V pravé ruce držíme pamlsek, který psovi zřetelně ukážeme. Vyslovíme povel lehni a ruku s pamlskem vedeme k zemi před čumákem psa. Při provádění povelu psa přidržujeme levou rukou, případně si můžeme pomoci lehkým tlakem v kohoutku.
To psovi zabrání ve vykročení vpřed a donutí ho plně dolehnout na zem. Pejska necháme krátkou chvíli ležet v klidu a okamžitě odměníme slíbeným pamlskem. Povel vstaň navazuje na předcházející povely sedni a lehni. Představuje jejich logické zakončení, ale neměl by pro pejska automaticky znamenat volno. Pejsek musí zůstat k následujícím povelům pozorný a vnímavý, ať už budeme pokračovat ve výcviku, nebo ho pobídneme ke hře. Při výcviku vstaň pes leží či sedí dle předchozího povelu u levé nohy. Zřetelně vyslovíme povel vstaň a pravou rukou vedeme vodítko s pamlskem směrem vzhůru a trochu dopředu. Pes pamlsek následuje a snaží se vstát. Jakmile v klidu stojí, bezprostředně jej odměníme. Po vyslovení povelu si zpočátku pomůžeme podebráním psa levou rukou pod břichem těsně před zadní nohou. Dáváme ale pozor, abychom psa netlačili na citlivá místa, jako jsou játra a močový měchýř. Pravou rukou jej také podržíme, jestliže má nutkání se rozejít. Jakmile pes pochopí, co míníme povelem vstaň, od usměrňování pravou i levou rukou postupně upouštíme. Cílem výcviku je, aby pes správně reagoval jen na vyslovený povel vstaň. Cvik chůze u nohy. U cviku chůze u nohy používáme povel k noze. Jde vlastně o cvik, kdy váš pes jde u levé nohy na volném prověšeném vodítku, nikam vás netáhne a snaží se sledovat vaši chůzi. Snaží se sledovat, zda zrychlíte, zpomalíte nebo se zastavíte, či provedete nějakou změnu směru. Tato chůze by se dala rozdělit na chůzi, která je prováděna podle zkoušek, podle požadavků na závodech, anebo na chůzi, která vám stačí při procházkách ve městech, kolem řeky, v přírodě. Při této chůzi na procházkách vám bohatě stačí, aby váš pes opravdu jenom sledoval, zda se zastavíte, změníte rytmus chůze či směr a nemusí se ani tak držet u vás. Důležité je, aby vás nikam netáhl, aby věděl, že se má pohybovat v určitém rozmezí, kterému vy určíte. Výcvik nebo naučit psa volně sledovat vaši nohu, váš pohyb je zaměřen tím způsobem, že máte psa na vodítku, upoutaného samozřejmě na obojku a to vodítko nesmí být v tahu, nesmí být neustále napnuto. Mělo by být prověšeno přinejmenším v mírném, opravdu mírném tahu. Pokaždé, když vás pes začne na něm tahat, měli byste zareagovat mírným škubnutím do protisměru jeho tahu s vyslovením povelu k noze. Nikdy vás pes na tom vodítku nesmí vléct nebo vy jeho táhnout. Opravdu to vodítko musí být volné, prověšené. Nenaučíte to pejska, pokud budete ho mít v neustálém tahu, ale pokud s ním vždycky mírně škubnete a povolíte vodítko. Toto zaškubnutí může být i 4x, 5x za sebou. Ne prostě zatáhnout a držet v tahu, ale škubnout, povolit, škubnout, povolit, škubnout, povolit. Než pes opravdu pochopí, že má jít tam, kam jdete vy. Má následovat vás, má držet tempo vaše, ne jeho.
Není špatné, když si do pravé ruky vezmete pamlsek nebo nějakou jeho hračku a snažte se ho nalákat, aby vás sledoval a přitom vodítkem usměrňovat tu chůzi, aby vás nikam netáhl, aby se přizpůsobil vaší chůzi, ne vy jeho. Myslí se tím i tempo chůze. Jestliže jdete pomalu, musí se přizpůsobit jít pomalu. Tohle je třeba velice důležité při chůzi ze schodů nebo do schodů, aby vás pes nestáhl někam, nezatáhl, abyste zbytečně nespadli. I při tomto cviku nesmíte zapomenout psa pochválit. To znamená, že jestliže už vám jde nějakou dobu správně, všímá si vašeho tempa, snaží se zastavit, když vy se zastavíte, musíte automaticky zareagovat tím, že ho pochválíte. Shrňme si nyní zásady povelu chůze u nohy. Pro nácvik povelu zpočátku vybereme klidné prostředí, ale chůzi u nohy můžeme samozřejmě procvičovat na každé společné procházce. Pejska máme u své levé nohy připoutaného na vodítku. Vodítko držíme v pravé ruce a levou rukou jej přidržujeme. Při nácviku postupujeme následovně. Pamlskem nebo hračkou upoutáme psovu pozornost, vyslovíme povel